Pan trenér zase se rozhodl skončit a ten tlak byl neúnosný. Zase to jsme o tom mluvili hodně často už předtím a narůstal, takže asi neviděl dál prostě řešení v tom, že by to mělo být lepší i co se týče možná výhledově do nové sezóny, protože asi ten tlak by byl ještě větší, takže prostě přišlo rozhodnutí takový, že se trenér změnil a my jako hráči s tím samozřejmě nic nenaděláme, ale určitě to nelze oddělit, že my jsme v pořádku a trenér byl špatný a teď to bude jinak. Já myslím, že hráči musí sami přispět k tomu, aby se to otočilo. Samozřejmě jsme byli všichni překvapení, měli jsme den volná a ráno jsme se to dozvěděli, takže já myslím, že pro každého to bylo překvapení. My jako hráči jsme mu určitě nějak zvlášť nepomohli, takže na tom neseme určitě velký část viny. Musíme začít vyhrávat, tak já rozhodně tady nebudu jásat nebo věřit, že teď se všechno změní. Je to o přístupu, my musíme začít makat, hrát trošku odvážněji a prostě sami hráči, všichni si musí ve své hlavě srovnat, co udělali pro to, aby jsme hráli dobře a myslím si, že to je to, co nás může odrazit dál, protože bez toho se nepohneme a musíme se jednoznačně zlepšit. No. Máme 5 zápasů posledních a já bych byl rád, kdyby jsme alespoň 3 určitě vyhráli a posunuli se aspoň trošičku v tabulce výš a hlavně uklidnili atmosféru trošku. No. Já doufám, že se to tady trošku uklidní, ta situace. A prostě všichni potáhneme za jeden pro vás, protože jako Slavě se musí dostat ty příčky, na které patří, ale sice o tom se bavíme už nějaké 2-3 roky, pořád je to ten střed tabulky plus minus někde ke konci a tenhle tým má určitě na to, aby se pohyboval výš, no prostě je to v hlavách a každý hráč si musí uvědomit, že je ve Slavii. Já jsem spolupracoval s Michalem, když tady byly úplně největší problémy a prohráli jsme v lize jenom jeden zápas, takže já věřím, že na tohle navážeme a že prostě taky nebudeme prohrávat a spíš naopak, že začneme vyhrávat prostě co nejdřív, takže rozhodně ta spolupráce byla úspěšná a já věřím a slibuji si o to přesně to, že budeme úspěšní i teď. Trénoval nás vlastně Jaro, když jsme bojovali o záchranu a vlastně prohráli jsme jeden zápas za ten půl rok a vlastně získali jsme, byli jsme třetí nebo čtvrtí nejlepší na jaro, takže hráli jsme dobrý fotbal, takže ty vzpomínky jsou jenom pozitivní.